Za malý poplatek se mohou přezdívky diváků objevit i ve vysílání. Moši. Kde dono? 30 korun? Povinný dníško všichni 30 korun? Brášku, založili jsme nový kanál, kde nalezneš stará, ale i nová lore videa. Neváhej a dávej odběr. Jdu se podívat na tu primu, hoši. Okej, jdu se podívat, hoši. Prej jsem byl na primě, nebo co? Zrnko mi dneska posílal odkaz. Jdem se na to podívat, jo. Prej jsem byl na primě, nebo co? Prima, CNN. Tak jo, jdem na to. Gaming. Vydělávat se dá i z pokojíku. Streameři hrají celé dny, nejlepší inkasují miliony. Tak to nejsem já už, jo. Ať je jasno, to nejsem já. Podíváme se na video, nebo si nepřečtem článek. Starlový to není. Vysílají živé přenosy z pohodlí svého pokoje. Natáčí se při hraní na počítači a díky věrným divákům si někteří z nich přijdou na pohádkové peníze. Nejhorší inkasují 200k, ale kámo, drž zubák, vole. Já neinkasuju 200k ani náhodou, vole. Ani náhodou. Streamovací platforma Twitch TV se v posledních letech stala obřím fenoménem internetového prostoru, který láká tvůrce všech věkových kategorií a zájmů. Více se o platformě Twitch TV dozvíte v herním pořadu CNN Prima Gaming, který můžete sledovat každou sobotu na CNN Prima News od 22:35. Ty vole, oni mluví CNN Prima Gaming. Streamovací služba Twitch TV vznikla před více než 10 lety. V roce 2009 založila dvojice amerických podnikatelů Justin Kahn a Emmett Shear. Jejich původní záměr bylo nabízet živé videopřenosy z různých činností, které lidé dělají ve svém volném čase. Od diskuzních pořadů po vaření či cestování. 150 není 200, hejoši, no tak, klid. Nevím, jestli ty si tady statistiky zvolé, nemáte žádný inside info, že jo, samozřejmě. Jak byste mohli mít? Já jsem skončil. Cestování, vaření, jo. Zdaleka nejpopulárnější kategorií na platformě se ovšem staly počítačové hry. To už dneska neplatí, ano, dneska jsou nejpopulárnější bazénky, že jo. Hot stuff streamy. Diváci si nebo nejsou už asi, že? Už nejsou, myslím, že, ale v chvilku to tak bylo, no. Diváci si zkrátka našli zálibu ve sledování aktivit amatérských i profesionálních hráčů. Ti začali vysílat nejen své pravidelné tréninky, ale také zápasy mezi ostatními mužství v titulech jako Counter-Strike, Global Offensive či League of Legends. Později se těmto domácím aktivitám připojili, jim tam chybí k, později se k těmto, tady víte to, připojili i přímé přenosy z velkých e-sportových turnajů, čím se Twitch TV definitivně stal platformou hráčů. Co tato streamovací služba přinesla nového ve srovnání s například s YouTube? Klíčovou roli hrají samotní diváci. Prostřednictvím chatovacího okna mohou svému oblíbenému streamerovi psát, on jim v průběhu živého vysílání, živého přenosu, odpovídá. Za malý poplatek se mohou přezdívky diváků objevit i ve vysílání. Moši. Kde dono? 30 korun? Povinný dníško všichni 30 korun? Všichni najednou, ale teď hned tenhle moment. Někdy k ním přibude také vzkaz nebo úkol pro vysílajícího idola, kámo, ne asi. Jsme takový kurvy vlastně, no, na prodej tady. Proč je tady netka vedle toho článek 4 muži znásilnit 13-letou dívku? Do píči, romští uprchlíci. To je vedle článku s hrama. Díky této bezprostřední interakci mezi oběma strany počítačových obrazovek rychle vyrostla z popularita služby. Toho si všimla americká společnost Amazon, která v srpnu 2014 koupila platformu Twitch TV za 970 milionů dolarů. No, od té doby to je do prdele, vole. Přepočtu téměř 22 miliard korun. Milionových příjmů se dočkali i Češi. To nebudu já, doufám. Nemůžu mě takhle líknout. Ten milion nevydělám ani za rok, hoši, takže jako klid, vole, klid. Vysílání na tvorům na Twitchi se dá také slušně vydělat. Streameri mohou inkasovat příjmy z předplatných, takzvaných subů, které stojí od 5 do 25 dolarů. To je nějaký starý info, ne? Docela jako. Kdy ten článek vydali třeba? 23. dubna. Jako ty vole, to před 14 dnama, no. Jako možná by mohly být relevantní info, ne? Když tady píšou od 5 do 25 dolarů, teď to stojí od 4 do 20 dolarů. Každý tvůrce pak z této částky získá podíl několik desítek procent. Několik desítek procent. Před dvěma lety na internetu unikla data o výdělcích nejsledovanějších streamerů světa, mezi nimi se objevili i čeští tvůrci jako Agrarov z Herdin či Fety Pilou. Ukázalo se, že jen z podílů na prodaných předplatných si Češi mohou vydělat desítky milionů korun. Wow, v Česku funguje zhruba 500 streamerů, kteří vysílají pro své živáky každý den. 500 streamerů. 500 streamerů to má na full time? To je blbost, ne? 40-50, ne, bych řekl. Max. Když to vemeš ani se slovenskýma. Si myslím, že maximálně tak 50 streamerů CZSK, ne? To mají na full time. Já si beru teda i lidi, kteří se tím neživí, ale já si myslím, že lidi, co se tím neživí, tak jako nemají čas třeba být online každý den. To je píčovina, 500 streamerů, aby tady byl full time. Tak v Americe je možná 500 full time streamerů, vole, ne?
Tefe, nevím, to mi přijde trochu jako, že jako se spletli možná jako, že si tam přidali jednu nulu, no. Na pohádkové mění si ale sáhnou jen jednotky z nich, no to já nejsem, no, to je vám jasný, takže tak. No. To však není jediný zdroj příjmu, vedle toho mohou streameři inkasovat další desítky tisíc korun měsíčně přímo z příspěvků od diváků, kterým se říká donate. Yeah, bro, donate milujeme, že? Ty jsou v ryze dobrovolné finančním, a počkej, já sami jako nejsou dobrovolný, vole. Já tady jako sedím a říkám všem, aby sabovali, jinak je zabanu, nebo co? Co? Dělám to snad? Občas jo. Ty jsou ryze dobrovolné finančním darem, ale mohou sledující vyprovokovat streamera k nějaké činnosti, případně mu zadat nějaký úkol, který má splnit během vysílání. Obsah se na platformě se stále proměňuje. Ok, zajímavá věta. Velkou část stále tvoří vysílání z videoher nebo přenosy ze světových turnajů a herních událostí. Velké oblibě se ale paradoxně těší i vysílání z běžného života, ve kterém streameři ukazují, jak cestují do práce, vaří nebo obdělávají pole. Tak takový stream jsem nikdy neviděl, že by někdo obdělával pole, kámo. že vzal na rameni kameru, zahákl mu z osla a chodil tam s oslem po polu a streamoval. To jsem neviděl ještě. Ale dobře. Nebo olizujou mikrofony, no, taky. Na platformě se také daří podcastům a talk show, známým z klasické televize. OK, je tam ještě video. Tak jo, v tom videu jsem prej, ano, takže jako... Ach, počkej, můžu to zvětšit? Co nejde pustit, vole? Už? O youtuberech jste už určitě slyšeli. Natáčí videa a díky tomu vydělávají pohádkové peníze. Ale co takoví streameři? Jejich práce jsou živé přenosy, takzvané streamy, a domovem platforma Twitch TV také si tím slušně vydělají. Twitch vznikl před více jak 10 lety a od počátku stál na obsahu z gamingu a e-sportu. Bývali i profesionální. To já jsem tam dělal nějaký píčoviny, to jsem byl já, no. Já jsem byl hnedka první, dívej se, tady týpek mluví a pak jsem hnedka já. Twitch vznikl před více jak 10 lety a od počátku. A co tam kurva dělám? Co tam kurva dělám v tom odčotu zase zapíčovenej, kámo. Já se vemu odčot, nedělám, vole, něco? Jaký hovno? ...matku stál na obsahu z gamingu a e-sportu. Bývalí i profesionální hráči v přímém přenosu ukazovali, jak trénují nebo hrají zápasy. Co Twitch přinesl nového v porovnání s YouTube a klasickou televizí? Je to právě ten bližší, skoro až intimní vztah s fanoušky. Diváci prostřednictvím chatu mohou svému oblíbenému streamerovi psát a on jim odpovídá na otázky. Tyhle, ono má tolik sekund v tom videu, kámo, je to tím, že je holka. Kolik má sekund v tom videu? Kolik? Počítej. Diváci prostřednictvím chatu mohou svému oblíbenému streamerovi psát a on jim odpovídá na otázky. Pět sekund má ve videu, já jsem měl tak dvě, vole, diskriminace. To interakci rychle Tady někdo dělá hovno. Stala popularita služby. V čem se liší od ostatních služeb a jak to funguje? Pro Twitch jsou klíčové dvě funkce, donaty a suby. Donaty to jsou jednorázové příspěvky. Když se divákovi daný obsah líbí, může streamerovi poslat odměnu. Zpravidla se takhle posílají částky ve výši desítek či stovek korun. Čas od času někdo pošle ale i tisíce korun. A co suby? Pak jsou tu suby, neboli předplatné. To má celkem tři úrovně a stojí buď 5, 10 nebo 25 dolarů na měsíc. Každý streamer má z každého subu podíl, záleží na jejich podmínkách spolupráce s Twitchem, ale zpravidla to bývají desítky procent. Nejznámější streameři pak mohou mít více než polovinu částky. Rostoucí popularity... Jsem myslel, že ho tam neukážou toho těch kámo. ...popularity Twitche si všimnul americký gigant a v srpnu 2014 koupil Takhle to vypadalo, když to kupovali. ...formu za 970 milionů dolarů. A kolik peněz se dá streamováním vydělat? Docela dost. Podle uniklých dat se ti největší čeští streameři, jako jsou Agrelus, Herdin nebo... 14 milionů, počkej, co tam bylo napsaný. Streamer a youtuber, že konec dělá YouTube, ne? Počet sledujících Twitch. Počet odběratelů YouTube. Agrelus, Herdin nebo Fety Pillow vydělali mezi lety 2019 a 2021. Herdin má 3,7 milionů, jo? No. Za rok? Pustí. Jedem 200k, držte hubu, vole, do píči. Vy vůbec nevíte, vole, já tady žeru, vole, hlínu. 2019 a 2021, žeru plevel, desítky milionů korun. 3 miliony fety, ok. Solidní částka. Unik dat se týkal jen... Třeba to taky jednou vydělám. ...oficiálních příjmů, které mají stream... Za 5 let. ...meři díky podílu z prodaných předplatných na svém videokanále. Na donatech se ti největší a nejlepší mohou přijít na další desítky tisíc korun měsíčně. Zpočátku většina streamerů má svoji práci a ve volném čase vysílá, ale později mohou práci opustit, stát se streamerem na plný úvazek a vysílat celé dny. Většinu streamů stále tvoří vysílání jednotlivých hráčů nebo přenosy z největších světových turnajů a událostí gamingového světa. Dneska už to ale není jenom o hrách.
Oblíbená jsou i vysílání z běžného života. Můžete například sledovat, jak si lidé vaří, jezdí do práce, cestují po světě nebo obdělávají pole. Také se na platformě natáčí Týpek jezdí v traktoru, prostě to se neviděl. Já jsem myslel, že si zahákne osla a bude chodit s oslem po polu, ale to má nějaký easy, ne? Obdělávají pole. Také se na platformě natáčí podcasty nebo talk show známé z klasické televize. Twitch je důkazem, že se dá slušně vydělávat i z dětského pokoje. Chce to jen počítač, mikrofon, webkameru a odvahu začít. Ale pozor, v Česku je zhruba 500 streamerů vysílajících každý den. Jako jo, je jich 500 vysílajících, ale full time z nich je třeba 40-50, no si myslím. Miliony si však vydělají jen někteří z nich. Já jsem to nikdy nepočítal, kolik je tady full time streamerů, ale odhadem jako zajímavý, no. Jen všechno to bude sledovat tady ten pořad, vole, a to je pri mě. Je to 22:35, děcka už spíjou, vole, v tenhle čas. Oni tam vysvětlují, co to Twitch je, lidi, co už vědějí, co je Twitch, tak jako, proč by se na to měli koukat, když už to dávno vědějí, že jo, co se tam děje. A tak bude to o gamingu asi, jo. Já nevím. No zajímavý, no, zajímavý každopádně. Dreams.